Thank you.
Ladies and gentlemen, we are approaching the station Praha Smíchov. Sehr geehrte Fahrgäste, wir erreichen jetzt Praha Smíchov. Thank you.
dámy a pánové, příští stanice Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10 hodin 58 minut. Ladies and gentlemen, the next stop is Plzeň hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 10:58 a.m. Sehr geehrte Fahrgäste, der nächste Halt ist Plzeň hlavní nádraží. Fahrgäste Ankunft um 10:58 Minuten. No, just stay here. Time.
probably going to be jumping seats. Thank you.
pořádku, děkuji vám. Koukám na to, co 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 koukám na to,
třeba toho placka a takhle máma to je. Že on tam třeba začne japovat, prostě mi to teče. A pak vždycky to si vždycky líbí, jak mi to teče. A pak rošarám. Co se z toho strany? Jsi zvyslel, že by si sedl ze špatný písní. I'm sorry.
Já jsem zavce MDK uvalit, co mám takový kuky.
Thank you.
dál bylo to se nevěřil. Já jsem se nevěřil, takhle. Nikdy se Thank you.
Thank you.
dámy a pánové, následuje stanice Plzeň hlavní nádraží. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Plzeň hlavní nádraží. Sehr geehrte Fahrgäste, wir erreichen jetzt Plzeň hlavní nádraží. Přijíždíme do stanice Plzeň hlavní nádraží. Vlak pokračuje do Mnichova. Yep. Okay.